No, určitě ten nic nemůže být. To je malý play button. Dneska vám ukážu, jak jsem získal YouTube mini play button a ani si toho YouTube nevšiml. Tak, můžeme se do toho pustit. Takže jsem se koukal na mýho oblíbeného youtubera JackSaxLife. A když jsem se na něj koukal, tak jsem viděl, že má hodně play buttonu. Tak jsem si řekl, já chci mít taky play button. A nechtěl jsem si ho kupovat. Co je jediná dobrá věc, co udělat? Postavit jeden. Tak mě to napadlo, tak jsem šel na to. Ale pak mi došlo, že normální play button udělat je docela hodně těžký. Tak jsem myslel a pak mi napadlo mega dobrý nápad udělat mini play button. Takže jsem si vezmul taky igelitový papír, nebo jak se to jmenuje. Prostě znáte to. A šel jsem na to. Takže jsem si vezmul válček a šel jsem to válcovat. Tak jsem čekal a povedlo se mi. Pak jsem si vzal piják a napsal jsem na to všechny věci, co to mají být. A než jsem to udělal, jsem se vyhrál na Google, jak to má být správně napsan. Tak jsem to tam napsal a bylo to mne. Ještě jí tu plouho mi chybělo. Takže jsem si vezmu další igelitový papír, nebo co to je. Pořád to zapomínám. A šel jsem to dělat. Takže jsem to šel dělat. A pak jsem zjistil, že jak jsem dělal tlustý, tak to pak nepůjde přilepit. Tak jsem to musel otrhnout, ty kusy, a chtěl jsem to tam dát a pak jsem si všiml, že pořád nemůžu dát, protože to mělo hrany. Takže jsem taky udělal a pak jsem to přilepil. Udělal jsem pijákem na to logo. Jo, nezapomeň dát like odběr, taky, jestli se ti takovýhle video líbí a chceš, aby jsem dělal další play buttony. Takže jsem tam dělal to logo. A povedlo se to. Nekecám, fakt se to povedlo. Takže tady máte jeden klip. Hej, sorry, jako nevěděl jsem, co to mám dát za klip, sorry. Nevěděl jsem. Tak jsem tam dal ten divný papír. Já pořád nevím, jak se to jmenuje. A řeknu vám jednu důležitou věc. Nedávejte ten papír do mikrovlnky. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte like. A tady máte trošku hudby na odpočinek. A uvidíme se u dalšího videa. A ahoj.
Hoj.